2:30 a jít spát? Nebo 2:30? No, 2:30. No takhle. Cože? Jdeme dolů? Nebo kam jdeme? Ne, ono už je po druhý. No, co zítra uklízet. Jsi před chvíli říkal, Danu, že je půl druhý, nebo to jsi říkal? Já už nevím, ale někdo z vás to říkal. Já jsem se něco četla, tak jsem mluvila jenom dosti. Jo, jo. Aha. Urazit vás. Aha. Aha. Dosti. Aha. OK. Jsi vedle. Aha. Jaký Dark Spectre I need. No, ale tak. On je tady, paráda. Tady je. Aha. Ty vole. No to nikdo není. Pičo. Bombe, jere, Kámo, já jsem to nechtěl streamovat do prdele, vole, já jsem chtěl udělat videoklip. Děláš si prdel. Já vidím tu stránku. Tyba, jestli je to ona, tak... A Jelena už ne. Potřebuje. Píči už, ty. Yes, je to ona. Let's go. To je všechno? Jo, ale já s tebou klidně udělám ten tvůj kodex, já si to pamatuju. Já vás jenom jednoho spektra. No to není celý, tam je tady víc věcí. Já to mám celý už. Fakt? Aha? Tak já jsem tady levelil, že jo? Ruten, Sofie, Robert. Roberto. No si... Aha, kde je to, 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 kde je to,